Vítejte v Komíně. Komín je atraktivní část města Brna, kde najdete skvělé bydlení. Pojďme se podívat, co jsem si pro vás připravil zde na ulici Podlesí. 3. patro bez výtahu. No a? Pojďte dál. Ložnice 19,3 m2 a komfortní vstup rovnou na loďii. Výhled na obvodu Holedna, ten se neokouká. Nově udělaná koupelna s WC, vanou a sprchovým koutem. V kuchyni se vaří na plynu, peče se v elektrické troubě a nádoby umýváme v myčce. Součástí každého bytu je i praktická spíška. Zde najdeme boiler, který ohřívá 100 litrů vody. Obývací pokoj o výměře 24,5 m2 vám určitě poskytne odpočinek, dobrou náladu a pohodlí. A z druhé lodi je opět jedinečný výhled do kraje. 14,1 m2 je výměra tohoto pokoje. Může to být ložnice pro mladou slečnu nebo pro mladého pána. K bytu náleží i sklepní koje o výměře 2,25 m2. Společnou mandlovnu a sušárnu můžete v klidu využít jako prostor pro vaše kolo nebo kočárek. Tak co, zaujala vás moje nabídka? Jenom pro zajímavost, k tomuto bytu lze přikoupit i garáž. Garáž v Komíně? Ta se vždycky hodí. Stačí se jen o tom pobavit. Kontakt na mě najdete na konci tohoto klipu. Těším se na vás na prohlídkách. Přeju vám krásný den.